Zvadní knot máte. Super. Tam bude táhnout bez toho. Tak si to zapalme, to by jsme za chvíli zašli to všichni. Thank you.
Možná se ti děti všimli, že to není tvar naší republiky současné, ale je to trošku jiný tvar. A to proto, že ta původní republika, ta úplně první, která se narodila v roce 1918, se skládala z více části. A zatímco prohlížíte ten velký dot uprostřed, tak my bychom si chtěli prohlédnout všechny lampiony. Prosím tedy děti, aby ukázali tyto lampiony, aby se s nimi prošli po parketě. Já vím, trošku nám nevyšla ta tma. Já myslím, že už si všichni prohlédli ten náš velký dort, proto všechny srdečně zveme na parket. No ale než začnete tancovat, musíme ten dort spouknout, ty svíčky tam být nemohou. Takže prosím, páťáky, aby to spoukli, aby se nám něco nestalo, nikdo neuložil a srolovali ten dort a dali na bok. Takže přátelé, teď si můžeme všichni zatančit. Dneska slavíme. Zítra začínají prázdniny. A tak pro vás určitě příjemná zpráva. Thank you.